Pátek 2. června patřil ve Frýdku místku mimo jiné sportu. Na místním stadionu se konal další ročník lehkoatletických závodů Slezské brány. Organizuje to region Slezská brána a dobrovolný svazek obcí Olešná, což jsou dva svazky obcí, které se navzájem prolínají. Ale v čem se potkávají je to, že svou činnost zaměřují na děti a na mládež, mimo jiné jednak na to, aby svůj region dobře znali, ale samozřejmě není to jenom o učení vlastivědy, ale je to i o setkávání se dětí při různých aktivitách a jednou z nich je i aktivita sportovní, takový lehkoatletický malý meeting, který jsme dříve dělali odděleně. A domluvili jsme se nakonec, že ty podmínky zde na stadionu Slezanu Frýdek Místek jsou proto ideální a z toho důvodu vlastně dnes už probíhá druhý společný ročník, ve kterém se potkávají děti obcí, které jsou združeny do regionu Slezská brána a Olešná, a tentokrát jsou to děti prvního až pátého ročníku základní školy. Dělá se to proto, aby se v dětech podporovalo to, aby neseděli u počítačů, tabletů, aby sportovali, a tím cílem je i to, že v podstatě ty družstva jsou namíchané, nikdy nemůžou být jenom kluci, musí být ty družstva smíšené, a oni bojují jak za svoji třídu, tak bojují v podstatě všichni dohromady od první až do páté třídy za celou tu školu. Takže to podporuje i takového toho týmového ducha a reprezentaci té své obce. Do letošního ročníku se zapojilo 180 dětí ze 12 škol. Soutěžilo se ve 4 disciplínách a pořadatelství letošního ročníku připadlo na základní školu ze Sviadnova. Děti jsou rozděleny po ročnících, to znamená v každém ročníku absolvují 4 disciplíny, běh na 60 metrů, dálku z místa hod kriketovým míčkem a běh na 500 metrů. A samozřejmě každá ta disciplína se boduje a potom vlastně budeme vyhlašovat nejlepšího jednotlivce z každého ročníku, nejlepší družstvo z každého ročníku, pak se vyhlásí vlastně nejlepší škola. Samozřejmě ta škola, která vyhraje, tak získá také i putovní pohár. A jak hodnotí své výkony jednotliví závodníci? Myslím, že dobře a máme teda za sebou ten běh, kde jsem byla druhá, a tady skok. Myslím, že dobře. Poprvé jsem skočila 3.38 a chci skočit víc, aspoň 3.50. Zatím dobře, ve sprintu jsem byla první, ale skok moc nejde. Už jsme běželi 60 a teď jsme házeli s tím kriketovým míčkem. Nejde mi moc ten hod míčkem. V horkém počasí se nezapomnělo i na dodržování nezbytného pitného režimu. Je potřeba zajistit, aby děti měly zajištěný pitný režim, což samozřejmě máme zajištěno tady ve vestibulu. Děti mají k dispozici minerálky, vodu a tak dále. A samozřejmě i nedílnou součástí je to, že je zabezpečený zdravotnický dohled, který bez toho bychom si tady takovou akci pořádat nedovolili. V závěru následovalo zasloužené ocenění. Vítězové jednotlivých disciplín z rukou přítomných starostů, účastnících se obcí přebírali ty nejcennější kovy a poháry. Radost závodníků nepokazila ani bouřková přehánka, která se v závěru závodu přehnala nad areálem. V celkovém pořadí na třetím místě skončila základní škola z Nošovic. Druhé místo se ztrátou 23 bodů na vítěze obhájila základní škola z Vratimova. Celkové prvenství si vybojovala základní škola z Raškovic. Jejich žáci kromě vítězného poháru obdrželi také pohár putovní. Z Frýdku místku Eva Ilková.